Ahoj, tady je Brundajs, takže Xerotáta a mám pro vás takové kratičké videjko s E25. Je to částečně na osmičkovém matchmakingu. Na této mapě, ona je taková fajnová, tady už jsem měl to video s tím Panterem, asi se mi tu nějak líbí. A ono tentokrát nepůjde o nic jiného, než takovou malou krátkou srandu, že ta E25, pokud jakoby má možnost, pokud se využijí její schopnosti, takže se s ní dá udělat za relativně krátký čas docela pěkný výsledek. Já jsem tentokrát jel v četě, v četě moc nejezdím, a to úplně z jednoduchého důvodu, protože ne vždycky bývám doma, když jsem doma, tak ne vždycky mám čas na četu, protože zkrátka já to někdy zapnu a běží mi to o víkendu skoro celý den a od toho neodcházím, já hraju na PCčku, ne na tabletu a zkrátka od toho odbíhám. Jo, takže já jsem četař úplně na houby, protože zkrátka v té četě nevydržím, buď po mně někdo doma chce, nebo někam musím, jo, nebo mám nějakou jinou práci, takže i když mě vidíte online nebo něco, tak ne vždycky jsem k dispozici, za to se všem omlouvám, protože mě zvete do čety, já jsem za to fakt rád, ale pojďme k bitvě. Tadyhle se objevila T43, tak jsem si říkal, žádný mazání s tím nebude, dal jsem si adrenalin zkrátka a T43 byla tady sklepnutá úplně raz, dva. Takže to je to naprosto šílené DPM-ko té E25, ale protože se tu objevil ten komet, tak jsem tam nechtěl pomáhat tomu svýmu četařovi. Ten má podobně nesmyslný DPM-ko, taky opravdu skutečně dobrý, tak jsem si říkal, tak to já ti dám, chlapče. Tak jsem se do něj pustil, ten už kolega v četě už tam zabil to LTTBčko, takže mi tam pomohl, viděli jste, že teďko přišla rána zprava. Jo, a já už mám 1500 nacinkáno, teďko na pozici flak. Takhle mi krásně umřel četář. Ryb a asi to bylo, myslím, teď jsem si nevšimnul, jestli to bylo o to, ale od nikoho jiného to být nemohlo, než tady o té 28. Tam jsem poslal jednu ránu a nechtělo se mi tam zrovna s ní se, to nemělo vůbec smysl tam jezdit, těch tanků na ní bylo dost. Tak a teď jsem si říkal, tak využiju ty vlastnosti, co ten tank má, to je rychlost, já se můžu pohybovat, nejsem vidět, jo. Takže jsem si najel tady do křovíčka, opět, kdybych nebyl dřevákem, mohl by být dobrým tankistou, ale pošlu pár ran tady pánu bohu do oken, tadyhle jsem se teda trefil a všechny ty jejich těžký tanky vlastně zalezly a krásně jsem se mi ještě povedlo jednou, tady už teda ne. A všechny ty jejich tanky zalezly tady za ten kopec, za ten úval, kde jsou ty koleje, tak jsem si říkal, tak se asi vrátím. Pro mě to není žádný problém se pohybovat někde po té mapě. Vlezu si do křovíčka, teď jsem si uvědomil, jako to není to pravý křovíčko, tadyhle můžu střílet, houfnici nemám, že bych to tam posílal přes kopec v obloukem. A já tady jsem úplně v klidu, tady nejsem vidět, tady bylo jasný, že je nějaký tank. Taky že jo. Jo, takže tady jsem si začal zase střílet hezky, pěkně a hele, a teď se tam objeví druhej, bup, tak a začal jsem si střílet zase ty tanky tady odsud, dal jsem si adrenalin, to bylo možná trošičku chyba, protože oni mi zalezli, já myslel, že toho tam stihnu trošku víc. Teď jsem koukal, jestli zase nevylezou, oni mě nespotli, oni vůbec o mě neví, jo, takže já jsem tady měl nějaký 3-4 rány v celku zdarma, jo, teď se ukazuje, že ne, a teď nejenom ten stav je 4-3 pro nás, teda, jo, ale zase to není taková sranda, naštěstí tady jednoho doklepli a říkal jsem si tam honem, ať už tam někde seš a můžeš pomoct, protože
Zase ty dva tanky byly docela plný a ty naše tam nemuseli úplně tak vydržet. Takže já jsem si tady jenom najel do toho křovíčka. Jo, ta bitva byla jenom o tom, že jsem využil takhle ty vlastnosti, možnosti toho tanku, to šílen DPM, skovaný v křoví, tady už jsem se rozsvítil, ale už jsem jim asi byl na háku, oni si tam chtěli někoho ještě asi zastřelit. Jo, a, ale krásně flák, flák, jo, jedna ráno, druhá, třetí, ten tam, tady jsem si vyžral kill, jo, tady jsem dal ještě jednu pěkně, jo, tamhle ještě takhle krásně dohořel, lup a konec a skončil jsem na krásném výsledku 3754, takže opět není to nic kulervoucího, ale potěší to v tom prostředí těch naprosto šílených bitev okolo těch Vánoc. Jo, to, co jsem zažíval, to bylo, já jsem byl frustrovaný, jsem nevěděl, co mám dělat, jestli mám jezdit nalevo, doprava, nahoru, dolů, stát. Jo, nebo to jsem, já byl z toho naprosto frustrovaný, takže pro mě takováhle bitva potom nakonec byla pohlazením po duši. Já nejenom teďka už se těším, až skončí celý event a zkrátka budu doufat, že večer budou hrát zase nějaký trošičku normální lidi. Tak, s kolegou z chaty jsme nastříleli 2/3 damage, hezky jsem si zastřílel, moc jsem toho tady nepomohl, ale ten tank není od spotování nebo takových věcí, ten je kvůli tomu, aby opravdu hodně nepříjemně zobal a ještě někde ze zálohy, jo, anebo někde podjel tank, skoval se pod něj a ze spoda ho ohlodával. Jo, což si myslím, že ve vztahu k tomu výsledku celkovému, že tentokrát ten tank ty svoje možnosti naplnil velmi dobře. Takže jestli se vám video líbilo, tak dejte like a třeba uděláme zase nějaký další. Mějte se hezky a ať to střílí. Ahoj.